Ozdobení kráslic bylo takovou mojí zálibou, takovým jakoby unikem ze stereotypu. A vlastně s manželem jsme to začali, on umí malovat. Konkrétně já to dělám asi 25 let. A tady v tomto domě, vlastně v obyváku, vytvářím tady ty vajíčka. Úplně ty prvotní výrobky byly zajíčci a různé kuřátka, které manžel předkreslil a já je vybarvovala. A sama jsem byla překvapená, že mi to šlo. Ten přechod na tu krajku je vlastně poslední jakoby trend, jak se zdobí vajíčka. Ty děrované vajíčka madejrované nejsou vlastně krajová záležitost a ten původ vlastně není úplně známý. Ty vzory byly přijaty tady z těch madejrovaných krajek, například takový střížky, kvítečka a podobně. A pak už si to prostě fantazii. Někdy si myslí, že to je z plastu, že to nemůže vajíčko vydržet, aby se tam vyvrtaly ty dírky. To začátky to praskalo, nebo ty první výrobky se nepovedly, ale tím, že jsme to zkoušeli dál, tak jsme tu techniku tak trošku zlepšili. Ze začátku to bylo jen pro známé a přerostlo to tím, že jsme začali vlastně kráslice prodávat. Ten počet je několik tisíc. Vlastně ty vajíčka se malují během celého roku. Aby se to prostě ten počet stíhal a je to ruční práce. Myslím, že s celkovým navrtálním očištěním i doděláním by ta práce trvala asi 3/4 hodiny.